Velkou šanci na zlevnění elektřiny a plynu v turnovských domácnostech otevírá aukce pořádaná městem Turnovem. Desítky dětí z Čech a Polska propojilo tříletý projekt objevování židovské kultury, která v Turnově zanechává nesmazatelné stopy. Tradici přátelských vztahů se švédským městem Alvesta prohloubila v roce 2013 návštěva žáků a učitelů tamní školy informatiky v Turnově. Do závěru minulého století, v němž Turnov intenzivně hledal a rozvíjel partnerské vztahy s řadou měst v Evropě, navrací pohled do Zlatého fondu našeho archivu. Milí diváci, nacházíme se v obřadní síni Turnovské radnice. Ptáte se asi proč? Důvod je prostý. Obřadní stín se stala kontaktním místem pro elektronickou aukci energií. Pane starosto, proč se město rozhodlo nabádat občany k tomu, aby vstoupili do elektronické aukce energií? Tak já musím říci, že na začátku byl návrh TOP 09 z Turnovské, viděli nápad Říčan a úspěchu, která měla elektronická aukce pro občany tohoto města, takže my jsme se rádi k tomuto nápadu přidali. Oslovili jsme firmu E-Center, která soutěžila v Říčanech a snažíme se dát dohromady co nejvíce občanů Turnova, aby ta síla těch smluv byla co největší a dokázali jsme vysoutěžit pro ně co nejlepší ceny elektrické energie a zemního plynu. A jak vypadá časový harmonogram elektronické aukce? Byl zahájen sběr smluv, to znamená, že občané mají chodit se stávajícími smlouvami na elektrickou energii i zemní plyn sem právě do obřadní síně na městském úřadě v Turnově. Mají sem chodit v pondělí a ve středu, mají sem chodit od 14 hodin do 17:30, kdy tady na ně bude připraven pracovník, který s nimi vše může vyřídit. Tento sběr bude trvat do 25. července. 25. srpna by měla být samotná elektronická aukce a potom v září bude následné podpisy smluv u vybraného distributora energií. A pro koho je ta elektronická aukce vlastně vůbec určena? Především je určena pro turnovské občany a živnostníky. Nebráníme se ovšem ani občanům z přilehlých vesnic a měst. Kdo bude chtít, tak ať se k nám přidá, ať nás je co nejvíce a máme při té aukce co největší sílu a tudíž dokážeme posléze vysoutěžit co nejlepší ceny energií. Děkuju, milí diváci. K úspoře energií vede pouhých pár kroků. Aukce elektřiny a plynu zaštítěná přímo městem Turnovem ochraňuje stovky domácností před pochybnými podobnými prodejci, kteří se vnucují s nedůvěryhodnými nabídkami na levnější plyn a elektřinu. Desítky dětí z Čech a Polska propojil tříletý projekt objevování židovské kultury, která v Turnově zanechává nesmazatelné stopy. V půli června 2013 seznámili své vrstevníky z turnovských škol se základními pojmy židovských tradic, které dnes prostupují celou euroatlantickou civilizací. Diváky dvojazyčné česko-polské divadelní montáže nejvíce zaujaly humorné kouzelnické pasáže, oživující jinak velmi vážná témata. Je v prvních pětních Bible. V judaismu se jedná o nejdůležitější text. Hlavním tématem Tóry je příměří mezi Bohem a izraelským národem. Tóra je psaná ručně na svitkách vydělané jehličí kůže. Jednalo se o dvouletý projekt, který realizovalo město Turnov a město Jelení hora. A jeho název byl Židovská kultura v česko-polském příhraničí. A vlastně poslední aktivitou tohoto projektu byly divadelní workshopy a především divadelní představení, které se odehrálo jak v Jelení hoře, tak i v Turnově. Premiéra tohoto představení se odehrála v Polsku v Čeplicách v Zdrojovém teatru Animaci a přítomný byl jak pan starosta města Turnova Tomáš Hoke, tak i také skauti z Turnova, kteří přijeli v hojném počtu a ti tedy kromě toho, že zhlédli představení, se zúčastnili vlastně celého židovského festivalu, který ten den probíhal v Čeplicích. O divadelních workshopech, kterých se zúčastnili kluci i holky z Čech i z Polska, ti byli ve věku
od 13 do 19 let a workshopy vedli instruktoři z Polského divadla Teatr zdrojovy animací v Čeplicách. Takže kluci a holky nejenom, že se naučili různým dovednostem, jako je akrobacie, žonglování, hereckým dovednostem, jak se správně pohybovat, dozvěděli se spoustu věcí také o samotné židovské kultuře. No a v neposlední řadě na těch posledních divadelních workshopech už se spolu dorozumívali v obou řečích a byli schopni si rozumět. Tvůrci vlastně toho divadelního představení, které se cvičit trvalo 9 měsíců, ale jednalo se v podstatě o pouhých 5 společných setkání, tak vycházeli z předlohy Šumař na střeše. To samotné představení bylo složeno ze 3 pověstí. 2 pověsti byly od spisovatele Singera a 1 pověst byla tady o Turnovské synagoze, kterou napsala paní Terezie Dubinová. Hodinu diskutovali studenti a profesoři Vyšší školy informatiky ze švédského města Alvesta se starostou Turnova. Styky s Turnovem udržuje 19-tisícová Alvesta už od 90. let minulého století. Na první partnerské kroky vykročil krátce po listopadu 1989 turnovský pěvecký soubor Muzika Fortuna. Každoročně už několik let udržuje navázané styky profesor Zakouřil. Mladí informatici, kteří jsou školeni též pro internetovou žurnalistiku, navštívili v roce 2013 zpravodajský komplex České televize. A v samotném Turnově se při besedě se starostou Tomášem Holkem zajímali o fungování městského zastupitelstva a sociální situaci obyvatel v současné krizi. Závěru minulého století, v němž Turnov intenzivně hledal a rozvíjel partnerské vztahy s řadou měst v Evropě, navrací pohled do zlatého fondu našeho archivu. Turnovská muzika Fortuna si připomíná 10 let činnosti a při této příležitosti uspořádala v prvém prázdninovém týdnu Mezinárodní festival pěveckých sborů. Do Turnova přijeli smíšené sbory z Anglie, Francie, Švédska, Itálie a Slovenska. Už při uvítacím večeru bylo jasné, že jde o setkání starých dobrých přátel. V Turnově totiž vystupují soubory, které muzika Fortuna v uplynulých 10 letech navštívila. Reciproční pobyt v Českém ráji kombinuje tvůrčí dílnu s výlety do krajiny a večerními koncerty. Starosta Turnova Václav Šolc odměnil při zahájovacím ceremoniálu soubor Muzika Fortuna jako významného propagátora města drahokamu v Evropě pamětní medailí k 725. výročí Turnova.